Tak jo. Ahoj. Ahoj. My jsme dneska na vodě. Nejsme v lese, ale jsme v přírodě, takže jsme si řekli, že to bude fajn, takhle autentické. A dnešní téma je důvěra. Jo, důvěra partnerů. A proč zrovna třeba z lodě? Jakože jsme tady jak kdyby fixovaní, že? Jak kdyby svázání. Přesně, to je ono. A musíme spolupracovat, protože jsme na řece. Sice je to Morava, tak je klidnější, ale i takhle musíme být skoordinovaní. To znamená, že já nemám žádné zkušenosti s vodou, já jsem tady možná po třetí vůbec na vodě, na řece, ale Renča ty zkušenosti má. A já vím osobně, že já moc spolupracovat s lidmi se mi nedaří. A tady je skvělý trénink, nebo jak vlastně zjistit, jak na tom oba dva jsme v našem vztahu a vůbec, jak se dokážeme přizpůsobit tomu druhému, protože on má jinou představu než ten druhý, kudy má poplujem, nebo čemu se vyhnem, nebo je tam nějaké nebezpečí a musíme rychle reagovat, tak prostě kdo ustoupí. Jo, jestli ten, kdo má víc zkušeností, ale je třeba ženského pohlaví, nebo ten tvrdohlavý muž, egoista, který nemá žádné zkušenosti a měl by uznat, že ten, co má ty zkušenosti, tak to bude mít asi pravdu. No, Pavel to podává takovým zajímavým způsobem, ale pro vysvětlení. Takže já od malička jsem s našima jezdila na vodu, dělali jsme různé sporty a pak jsem jezdila i několik let závodně na pramici a tam nás bylo 5. Takže já přesně vím, jak se skoordinovat, aby ta loď jela rychle, abychom vyhráli ten závod a abychom se nerozhádali. Což se vždycky nedařilo, takže jsme tak jako pluli na té lodi a Pavel říkal, protože jsem ho nechala, ať sedí na jako zadák. Necháme vodáky projet. Ahoj. Ahoj. Dala jsem Pavlovi důvěru, že bude zadák, což je pro toho háčka vlastně opravdu, dáváš mu naprostý souhlas s tím, že může vlastně tu loď řídit. Strašně moc komárů. A protože je muž, tak já vím, že tu důvěru ode mě potřebuje. Ať už děláme cokoliv, tak když bych mu nedůvěřovala, tak tam přichází nějaké strachy a obavy, což se někdy děje, jako v autě, na motorce, no není to vždycky úplně pro mě bezpečné, ale mluvíme o tom. Já mu říkám, co je pro mě pocit bezpečí a on zase sbírá ten adrenalin, no takže když se chce vyblbnout, tak holt jede sám na motorku a zažije ten adrenalin a já se tím pádem cítím bezpečí. Jo, je to hodně zajímavá zkušenost, protože dobře jdeme do přírody, máme rádi vodu, jo, a teďka tak, jak jsem už říkal, nějak to skloubit dohromady, protože já to mám podobné na cestě. Tam, když máte ty okolní řidiče a vy je nemůžete předjet a musíte se přizpůsobit jejich rychlosti nebo tomu, co oni chcou udělat. Předvídat, je samozřejmě. Tak to je taková podobná věc. V Kauflandu s vozíkama, to všichni známe. Musíte si tu frontu vystát. No a jak my jsme netrpěliví někdy, že? Tak se tam vlastně v tom těle se rodí pocit takové jako naštvanosti, nebo někdy tam je i větší teplo, více energie se tam tvoří a člověk potom reaguje nepřiměřeně. To známe všichni z těch situací, kdy jsme vlastně nasraní od podstaty, že? A aniž bychom věděli, proč ten člověk před náma jede pomalu, proč zrovna tenhle člověk ten vozík v Kauflandu tlačí pomalu, protože má třeba bolavé nohy, protože nemůže. Vláček.
A taky my vůbec nevíme ten jeho příběh. Proč on to takhle má? Z jakého důvodu on jede pomalu? Jo? My spěcháme, protože spěcháme, potřebujeme tam mít rychle. Ale vůbec nevíme, co on má. Zdravotní problém, nebo jen tak se projíždí, tak on nemusí spěchat. Tak jo, no, to je můj případ. Já se ráda kochám, takže jezdím opravdu někdy hodně pomalu, protože nikam nespěchám, jo. A snažím se jezdit samozřejmě po nějakých třeba vedlejších cestách, kde nikoho nebudu brzdit, ale ta důvěra, se vrátíme k tomu tématu, tak ta důvěra na té vodě si myslím, že je velký test, protože já jsem dlouhé roky jezdila s těma rodičema, pak vlastně závodně, pak jsme i s manželem jezdívali s naší partou vodáckou a na vodě se traduje, že na lodi by neměli jezdit spolu partneři. Že vždycky vlastně, když je nějaká parta, to jsem ti ještě nestihla říct. Zatajila nějaký. Ne, to mě nenapadlo, až teď vlastně. Že se traduje, že by neměli ti partneři jezdit spolu, protože se vždycky pohádají. No, takže jezdívali třeba vlastně, mamka jezdívala s kamarádem a ta jeho manželka jezdila s mým otcem. A já věřím, že si to moji rodiče poslechnou, tohle video, já jim to schválně pošlu. A že si na to třeba vzpomenou. Jo. Takže pokud můžeme, tak doporučujeme. Je to úplně perfektní test. Přesně. Jak to mezi váma je a jestli se umíte domluvit, jestli umíte ustoupit, zachovat klidnou hlavu, ty emoce jdou stranou a jenom si to takhle užívat, protože fakt nejde o nic. No, tady tohle není divoká řeka, kde by šlo o život, ale je to opravdu perfektní test. Tak to je asi tak všechno, co jsme vám chtěli dneska říct. Vyzkoušejte si. Ještě dáme tip, teda možná? Jo, určitě. Takže je to řeka Morava. Ano. A je to Mohelnice, Litovel. Trasa Mohelnice, Litovel. My jsme ubytováni vlastně v kempu v Litovli, moc hezký kemp in life. Kemp, najdete si na internetu, mají skvělé stránky a najdete tam opravdu veškeré informace, které potřebujete. Dneska trošku malinko zahaproval náš vodácký autobus, který přijel o 20 minut později, ale vlastně jsou to takové jako drobnosti, jo. Takže zase ale Pavel, on jak to není po jeho, tak hned začne, že jo, vařit takzvaně a je na něm vidět, že je nervózní a je to prostě pořád se učení se, že je to škola života. Nikam nespěcháme, že? Jasně. Tak jo, hele, mějte se hezky, zase někdy. Ahoj. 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 Ne, ještě jinak. Ahoj. Ahoj.